Tak čus lidi, já vás vítám už u dnešního videa. Já už tady mám něco startovaného. Zrovna jsem našel redstone. Jdu vypálit nějaký to železo, protože jsem našel redstone. A redstone je občas taky docela důležitý, takže bych ho tam určitě neměl nechat. Tak jsem se rozhodl. Jednu lopatku pro jistotu ještě mám. Jo, dobrý. Tohle se už nepoučtu, já. Když to mám jenom na okrasi. Tak tohle je můj svět už tady. Tak ty krásou vyrostly mi tady. Pojď. Yes. Bum bum. Já se kouknout ještě na moji druhou větší farmu. Ty krásu, tak tady toho taky nebylo. Ty krásu, tak já už mám balíky dokonce. Tak to je mozek. Ještě tady mám to vajíčku. Teda, ještě tady mám to ze slepice má nějakou farmu, nevím jak tomu mám říkat. Ale moje nejoblíbenější slepice tady není žádná, protože nemám rád ani jednu, protože je tady před mým barákem dlouba jak kdyby tam nedostali na města. A já jim dávám celou moji farmu. Ale dobrý je. Počkej. Jo, dobrý. Balíky sena mám tady. To je zatím moje zásoba, no. A na dlouho, no. Tohle jsou balíky sena. Nic moc jakoho. Tohle je moje postel. Počkej, jo, to železo už mám. Zbydou mě. Ne, já si udělám štít, kámo, já si udělám štít. Ne, ten krumpák jsem si chtěl udělat. Bank a štít, kámo. Jo, štít ten bude dobrý. Aspoň se ubrá. Jo, hele, aspoň se ubráním, kámo. Já nemám. To. Já nemám dřevo. Naschledanou. Hnedka před barákem mi tady rostou stromy, protože bydlím u lesa. Takže super. Nebo jakoby v lese. Ale když tak tady to je uměle vytvořený, jo. Tohle je umělý všechno. Všechno je umělý. To jsem postavil takhle, jak jantar. Ale to je jedno. Hlavně, že tu něco je. Tady byl vesměčan, kterýho jsem bohužel poslal do nebíčka, protože chtěl asi 50 emeraldů, ale já jsem neměl nic, takže tak. A nedával mi emeraldy za nic. Já jsem mu dal uhlí, nebo já jsem to, ne, ty krásu, jsem mi tam zasekl dřevo. Tak. Ne. Tak jsem mu poslal to tam nahoru, no, protože mi nechtěl. Jsem moc malej. Pojď. To můžu zničit i takhle. A nebo to můžu zničit i takhle. Nekecej. Ale s klumpem to nefunguje. S klumpáčem to nefunguje. Těžko.
Super. Mám celkem kolik? Mám jeden stav a takže mám máme 96 toho. No. Jo, kam mám štít? Yes. Nice. Pro jistotu si udělám ještě jeden krumpáč. Nikdy nevíte. A udělám si spír, ten je taky dobrý. Pro jistotu ještě. Já mám tady hodně styků. Aby jsme měli dostatek taryček. A tohle se může zase zpátky hodit. Ježiš, tady jsem to hodil, protože tam nemám místo. Takže tenhle krumpáč už potřebovat nebudu. Tohle se pro jistotu vemu sebou. Tohle taky na obranu. Kam já mám štít? Konečně jsem se toho držel. Jde se kopat, jde se kopat, jde se kopat. Tak. To je tak super, když už to tady mám vykopaný a nemusím to kopat. Jsem to tady totiž kopal jakou dobu, než jsem se dokopal. Tady to pro jistotu osvítím, že nikde nevíme. Hej, to je tak pomalka. To je fakt hrůza jako. Tady to osvítím. A tady je redstone. Konečně mám redstone, kámo. Mám ho. Tak, redstone bychom měli. Teďka se jdeme nakopat. A jdeme nakopat. A mám takový pocit, že bych si ten krump měl šetřit. Ale to je jedno, že? Tak mám když tak vážně. A ten železný krumpáč něco vydrží si. Nebo má? Takže tak. Jo, konec, tak teďka se mi tady bude kopat jak po másle, to tady bude celý zahrabaný tady tím blokem. Ne, nebude, to jenom to pár bloků a potom tady nic nebude. Prosím, ať jsou tady někde diamanty, kámo. Ať jsou tu diamanty. No. Oni tu nejsou, kámo, oni tu nejsou. No. Nebudeme muset do kejvky, kámo, ale tam se bojím. Nejsem mu ještě úplně to vyzbrojený na kejvku. Tak, ale mám spíl. Jo, proč kopu, jo, jsem kopal na chvilku, ale to je jedno. Takže doufám, že se vám video bude líbit, jestli nechcete přijít o další video, tak vám doporučuji, zapněte tam ten odběr
Voneček fakt mi to pomůže. Ježiš, já ještě budu muset říct to někomu, ať mi spraví tu grafiku. To mám hrozně špatný. Ať mi to trošku pošéfí. Tady nevím, co bylo. Ale tady už je normální kamení, tak co by ne... Hele, tady je to. Lidi. Hele lidi, tohle by byl konec dnešního videa. Čus! A rozhodně nezapomeň zakliknout i ten like, jinak si pro tebe dojde Herobrine. Čau!